Je 12. září septembra 1987. Jmenuji se major Alan Schaefer, také známý jako Dutch. Veterán americké armády, velitel speciálních operací a jediný, kdo přežil incident Val Verde. Tyto pásky jsou mým osobním svědectvím nebo spíš pojistkou. Pokud se mi něco stane, to, co jsem našel, nebude ztraceno. Můj tým byl přiveden, aby zachránil guatemalského ministra vlády a jeho pobočníka, který byl zajat partizánskými silami ve Val Verde. Našli jsme jejich sestřelený vrtulník a těla stažená z kůže těch, kteří byli na palubě, viseli na okolních stromech. Zřejmě práce partizánských bojovníků. Po útoku na jejich tábor vyšlo najevo, že mise byla přípravou. Americká zpravodajská služba nás poslala, abychom získali zajaté agenty, kteří byli na průzkumu pro budoucí vojenskou akci. Ale na tom už nezáleží, protože zatímco jsme se starali o partizány, něco nás lovilo. Neviditelný zabiják nás sledoval během cesty k místu extrakce. Během 24 hodin byl celý můj tým vyhlazen. Rick Hawkins, Blaine Cooper, Mac Elliot, Billy Soul, Jorge Ramirez a Al Dillon. Nejlepší vojáci, které jsem kdy poznal. Muži, kterým jsem ve svém životě důvěřoval, byli zmasakrováni jako zvířata. Byla to noční můra. Vešli jsme dovnitř se zbraněmi, ale měl perfektní kamufláž, vyspělou výzbroj a viděl teplo. Bylo to silné a chytré. Nelítostný lovec. Čekal jsem. Pozoroval jsem. A když jsem to pochopil, když jsem viděl, jak to lovilo, zabil jsem to. Jak umíral, po jeho posledních slovech typu na Cersei, aktivoval výbušné zařízení. Sotva jsem unikl výbuchu. Moje nemoc z ozáření a kráter po té explozi jsou jediným důkazem, jaký tu kdy byl. Předal jsem své oficiální prohlášení agentovi Peteru Keesovi z OWLF. Ale je zřejmé, že musím Val Verde vyšetřit sám. Keys byl důkladný, ale všechny otázky, které pokládal, byly špatné. Máme důkaz o mimozemském životě, ale ta bytost nás vnímá jako výzvu. Je to mimozemšťan, jehož prvním kontaktem s lidstvem bylo lovit nás za účelem sportu. Keesovi záleželo jen na technologii, která byla zničená při té explozi. Nevnímá džungli kvůli stromům. Vidím hrozbu, on vidí příležitost. Všichni špioni jsou stejní. Myslím, že pro ně nejsme lidi, jsme prostředky. Z kolika vojáky nakrmí tyto příšery jen, aby je mohli okrást nebo se od nich něco naučit? Vládě nelze věřit, takže to budu muset udělat sám. Zkrátím léčbu a zmizím z dohledu. Vrátím se zpátky do Jižní Ameriky. Do Val Verde. Bylo mi řečeno, že existují příběhy o démonech, kteří dělají z lidí trofeje. Rád bych slyšel tyto příběhy. Duben, apríl 1991. Ještě nejsem mrtvý. Přiznám se, lituji, že jsem nevyléčil svou nemoc z ozáření, než jsem odešel. Stěžovalo to opuštění země. Zaplatil jsem pár laskavostí, vzal příliš mnoho letů mimo záznam a dostal jsem se zpátky do Val Verde. Oblast byla izolována a zabezpečena americkou zpravodajskou službou kvůli výzkumu. Komplex se nacházel u kráteru, který byl vytvořen po výbuchu mimozemské bomby. V místním baru jsem našel chudého vědce. Později po pár panácích a výhružek byl připravený mluvit. Nebylo toho moc, skoro vše, co už jsem věděl. Výbuch vyzařoval formu záření, které nikdy předtím nezaznamenali. Někteří věřili, že je to mimozemské, zatímco někteří zase ne. Buď nejsou tak pozorní, nebo zde není co hledat. Rozhodl jsem se je nechat dál marně hledat. Díky tomu byli tak zaneprázdnění, že mi nestáli v cestě. Cestoval jsem do mnoha vesnic a malých měst pod zástěrkou, že jsem spisovatel, který se snaží psát o jihoamerickém folkloru.
Nevím, jestli mi to někdo z nich baštil, ale vzali si mé peníze a vyprávěli své historky. Čím blíž se nacházeli u džungle, tím víc příběhů o ďáblech ve stromech. Většinou to byly keci, vymyšlené na místě, ale některé zase působily tak, že bych je nemohl ignorovat. Ať už to bylo cokoliv, démoni, kteří dělají z lidí trofeje, stromoví ďáblové nebo odnašeči lebek, příběhy vždy začaly v nejteplejším létě, jaké kdy pamatovali. V létě 1987 Valverde skoro překonalo své vysoké teplotní rekordy. Milují horko, zřejmě jim to připomíná jejich domov. Všechno ostatní potvrdilo pravdivost příběhů. Hrdí válečníci stáhlí z kůže a pověšení. Lebky a páteře vyrvané z jejich těl. Možná to bylo zřejmé od začátku, ale skutečný důvod týkající se těchto zmrzačení jsem přijal teprve až když jsem slyšel ty příběhy. Myslím to, že si berou trofeje. Cestují na nepředstavitelné vzdálenosti, aby nás lovili, stahovali z kůže, aby se nás pověsili na nějaký mimozemský krb na jiné planetě. Bylo by to nechutné, kdyby to nebylo tak podobné. Kam mám teď jít? Myslel jsem na to celý rok. Z toho všeho je jasné, že to praktikují už desetiletí, možná staletí. Vracejí se. Nesmím u toho chybět, až tu budou. ...27. červen, jún 1992. Je těžké si zapamatovat, že nejdůležitější součástí operace je trpělivost. Můžete si naplánovat perfektní operaci, ale nemůžete počítat se vším. Když se to posere, nezbývá než se přizpůsobit a dokončit misi. Někdy máte prostě štěstí. Byl jsem v přístavu asi 10 km podél řeky od hranice z Valverde, kde jsem přemýšlel o svém dalším kroku. Byl jsem připravený to zabalit. Mám na mysli, myslel jsem si, že už jsem všechno zjistil, co se dalo. Že už tu nic dalšího nebylo. OWLF opustila místo výbuchu před rokem a já jsem si myslel, že už byli na cestě zpátky do Ameriky. To jsem si myslel, než jsem viděl agenta Petera Keyese, který v přístavu přivázal svůj člun. Keyese jsem neviděl od chvíle, kdy jsem mu dal své oficiální hlášení. Zdálo se to nemožné, ale byl tu se 3 svými kamarády. Všichni agenti. Mám na mysli to, že měli na sobě klasický oblek. Nemají ve zvyku se ušpinit. Od toho si přeci platí vojáky. Keyes vylezl nahoru, podíval se na mě a potřásl mi rukou. Kvůli nemoci z ozáření jsem ztratil dost na váze. Myslel jsem si, že by mě třeba nepoznal, ale pozdravil mě, jako kdybychom byli staří kamarádi. Keyes je dobrý špion. Nic neříká, ale naznačuje všechno. Strávili jsme pár hodin klábosením v baru o příbězích z války. Kdybyste nás slyšeli, vůbec byste nás nepodezřívali z toho, že bychom rozebírali informace ohledně mimozemského lovce. Jeho krytí bylo, že hledal sériového vraha. Sadista, který v této oblasti roky operoval. Lovil lidi jako zvířata a zaživa je stahoval z kůže. Keyes chtěl mluvit o příšeře, takže na to navázal krycím příběhem. V mnoha ohledech byl jen pár kroků pozadu. Zkoumali vesnice, zjišťovali informace a vyhledávali svědky. Potvrdil jednu věc, o které jsem jen uvažoval. Řekl mi, jak si zabiják vybírá své oběti. Každý byl vždy ozbrojený. Puška, pistole, nůž schovaný v botě. Nezaměřoval se na děti ani na náhodné vesničany. Chtěl výzvu. Ať to bylo cokoliv, byl to lovec. Když to zabíjelo to kvůli sportu. Přál bych si, aby to byl kvůli vojenské akci nebo průzkumu pro možnou invazi. Pravda byla ale mnohem horší. Jsme kořist. Zvířata. Vhodný pouze pro lov. Keyes a jeho kamarádi zaplatili své panáky a ten můj. Ale než odešel, mrkl na mě a řekl:
Drž se mimo džungli. Tam tě dostane. Sledoval jsem Keyse a jeho tým celé týdny, ale nedozvěděl jsem se nic nového. Možná věděli, že je sleduji. Možná ne. Nevím. Zatím jsem dost riskoval. Myslím, že je čas zmizet. Držet se při zemi. Být trpělivý. Třetí březen, márec 1996. Myslel jsem si, že můžu počkat. Myslel jsem, že se mohu držet zpátky a udělat svůj tah ve správný čas. Nemohl jsem. Kurva! Musel jsem je najít. Potřeboval jsem to ulovit, nebo se nechat ulovit. Spojil jsem se s jakoukoliv soukromou vojenskou společností, která mířila do tropických oblastí. Zatalal jsem za všechny nitky. Zaplatil všechny laskavosti, jen abych sledoval pot a smrt, což přitahovalo démona. Nakonec jsem dal dohromady svůj tým. Ztracení vojáci a muži pro následování minulostí. Ochotní bojovat a umírat kdekoliv. Mysleli si, že jsem legenda. Tak jsem je v tom nechal. Jsem tichý a k tomu dobrý v tom, co dělám. Potřeboval jsem, aby ke mně vzhlíželi jako na legendu. Abych je mohl vést na sebevražedné mise do horkých džunglí. Vydali jsme se na více misí, než si pamatuji. Nestříleli jsme, dokud na nás nevystřelili. Mysleli si, že je to můj kodex. Nebyl. Čekal jsem a pozoroval. Naší poslední misí byla evakuační operace v Kongu. Soukromý muniční sklad utichl. Když jsme dorazili, byli mrtví několik dní. Těla se houpala kolem základny na světelných sloupech a stažená z kůže. Některým chyběla lebka a páteř. Zabezpečili jsme oblast a čekali na posily. Během rozpáleného dne jsem se zahleděl do tepelné vlny, která se linula z betonového povrchu s představou, že by se z ní během chvilky vynořil neviditelný zabiják. A taky, že ano. Nečekal jsem. Vypálil jsem všechny náboje, které jsem měl. Tým, který mi věřil, pálil stejným směrem. Nebylo to poprvé, co jsem něco takového udělal, ale tentokrát jsem věděl, co hledám. Bylo to tak rychlé. Nemohli jsme to trefit. Spanikařili jsme a zbloudilá střela zasáhla bednu RPG a následný výbuch zasáhl další munici, která též explodovala. Než se kouř rozptýlil, démon byl mrtvý, ale stejně tak i moji muži. Odebral jsem vzorky jeho krve, některé části jeho těla a jakoukoliv technologii, kterou jsem mohl zachránit. Všechno ostatní jsem spálil. Pak jsem zmizel. Nikdy jsem se nenahlásil na velitelství. Pokud vím, byl jsem počítán mezi mrtvé. říjen, oktober 1997, Los Angeles. Potřeboval jsem se vrátit do států. Nebylo nemožné dostat se přes celní kontrolu, ale nebyl jsem ochotný riskovat to, co jsem našel v Kongu, aby se dostalo do špatných rukou. Místo toho jsem odcestoval do Mexika na palubě nákladní lodi směřující do přístavu Altamira. Odtamtud jsem se vydal do Tijuany a zde jsem se ukryl. Měl jsem hmatatelný důkaz o mimozemském životě, ale neměl jsem tušení, co s tím dělat. Nejsem vědec. Udělal jsem to, co každý voják. Zajistil cenné informace. Tohle bylo mimo mou platovou třídu. Sledoval jsem zprávy. Los Angeles zažívalo rekordní vlnu veder a v ulicích válku gangů. Bylo to perfektní. Cítil jsem to ve svých kostech. Sledoval jsem to tak dlouho, že jsem uvažoval jako oni. Cítil jsem kořist. Viděl jsem loviště. Musel jsem se dostat do LA. Dostat se z Tijuany do států nebylo tak obtížné. Ale než jsem dorazil do města, bylo už po všem. Stejně jako Valverde, i zde našli OWLF pouze zbytky. To, v co jsem doufal, že by mohla být mimozemská loď, se ukázalo jako místo odletu. Příliš jsem to chtěl a byl jsem nedbalý.
Porušil jsem karanténu OWLF a byl jsem zadržen. Doufal jsem, že mi pomůže agent Keyes, ale on byl mrtev. Když byl Keyes pryč, OWLF byla bez vedení a v chaosu. Byl jsem vyslýchán, ale pak jsem vyjednal mé propuštění výměnou za mimozemské věci, které jsem získal v Kongu. Během jednání bylo jasné, jak málo toho vědí. Potřebovali někoho, kdo chápal hrozbu, a tak jsem nabídl OWLF spolupráci jakožto poradce. Měli finance a technologii, které jsem potřeboval, abych mohl pokračovat v lovu. Nepracoval bych pro ně, ale pracoval bych s nimi. Budou zbraní, kterou mohu použít k lovu těchto predátorů, když se přesunou na nová území. Je jen otázkou času, než nás začnou vnímat jako skutečnou hrozbu. Když se kořist brání, už to není lov. Je to válka. Třetí březen, márec 2008. Zlepšili jsme se v zabíjení predátorů. Vždy, když jednoho najdeme, vrátíme se s dalšími technologiemi, dalším výzkumem a financování OWLF tím pádem stoupá. Společně jsme zesílili a zefektivnili se. Na nějaký čas byli mimozemšťané překvapivě předvídatelní. Netušili, že o nich víme tolik, ale to se začalo měnit. Začali posílat lepší lovce. Buď nás začínají vnímat jako hrozbu, nebo jsme se stali hodnotnější cenou. Možná obojí. Víme to, protože náš poslední střet byl výjimečný. Nebyli jsme si jistí, jestli mají nějaká pohlaví, o kterých bychom mohli mluvit, ale to se změnilo, když jsme přišli do kontaktu s tou ženou. Byla chytřejší a smrtelnější. Nesrala se jako muži. Byla přímá, nemilosrdná a zručná. Byl už jsem v Laosu, když jsme s ní poprvé přišli do kontaktu. Znovu Valverde. Po připadení vyhladila celý můj tým. Jen tentokrát dostala i mě. V malé vesnici jsem ztratil její stopu na tak dlouhou dobu, aby mě připnula žiletkovou sítí. Přitisknutý ke zdi, žiletková síť se mi zařezávala do obličeje. Bojoval jsem tak dlouho, byl jsem připravený zemřít. Měl bych být mrtvý. Místo toho, aby mě zabila. Zamaskovala se a zmizela v džungli. Síť povolila a živý jsem unikl. A s jizvou, která mi ji měla připomínat. Ušetřila mě. Jen mě. Jakoby věděla, kdo jsem. Vrátil jsem se k místu extrakce. Má první neúspěšná mise po takové době. Jdem na to špatně? Myslím tím, tolik jsme se toho naučili, nestali jsme se díky tomu větším cílem. Nemohu přestat myslet na to, co Napoleon řekl. Nesmíš často bojovat s jedním nepřítelem, nebo ho naučíš veškeré své umění války. Začal jsem věřit, že jsme se učili, jak je lovit. Nebo mě možná nechala žít, abych byl loven jiný den. Mohli jsme je naučit, jak nás lovit. (13. leden, január 2018) Věděl jsem, že rozmístění predátorů na Zemi znemožní udržet tohle všechno v tajnosti. Dříve či později by se na scéně objevil další hráč. Doufal jsem, že to bude další agentura, která pochopila a respektovala hrozbu. Projekt Stargazer. Naše počáteční informace ohledně Stargazeru byly, že jsou schopní, financovaní, ale neskušení. Ale byli chytří. Převzali financování OWLF a ukončili jejich činnost. Každého, koho jsme mohli v jejich skupině identifikovat, byl člen jiné agentury zahrnující OWLF. Postrádali silné vedení, jasný směr a byli nedbalí a arrogantní. Věděli o predátorské hrozbě a přestože měli mnoho dílků skládačky, snažili se zatím vidět větší obrázek. Stargazer byl tak pozadu, že jsme je až do události v Mexiku nevnímali jako hrozbu. Objevený únikový modul Predátora byl pro Stargazer mimořádným nálezem, ale počet obětí byl velkou cenou.
kterou bylo třeba zaplatit za chycení predátora. Moje jednotka má mnoho pravidel, ale jedním z nejpodstatnějších je, že nebereme zajatce. Získání technologií, těl a informací, ale živý predátor nemá žádnou hodnotu, přináší pouze odpovědnost. Nepřítel nechce mír, nepřítel nevyjednává. Jeho jediným cílem na Zemi je lov. To, co bychom se mohli dozvědět od zajatého predátora, nestálo za tak velké riziko. Stargazer se nepoučil ze svých chyb a technologie, kterou získali, z nich udělala ještě větší nafoukance. Když vláda přerušila vztahy s agenturou, měla okamžitě přerušit jejich projekt, ale pouze změnili své cíle. Stargazer uzavíral smlouvu s partizánskými frakcemi a soukromými vojenskými společnostmi na řízení základen a vybavení v místech, které jsme označili jako ideální loviště. Věřili jsme, že bývalý vládní projekt se stal plně nezávislým prodejcem mimozemských zbraní. Toto je nejhorší scénář. Nepřátelské síly použijí tyto zbraně na své nepřátele a použijí je na nás po celou dobu, kdy nás skutečný nepřítel neviditelně sleduje. Je to rozptýlení, které si lidstvo nemůže dovolit. Stargazer bude muset být eliminován. Duben, apríl 2025. Je těžké uvěřit tomu, že tu stále jsem a nahrávám to. Pravděpodobně bych neměl kouřit v lékařské místnosti, ale kurva, mám narozeniny pro Krista. Dnes mi je 78 let, ale jsem venku na lovu. Měl bych být v důchodu, měl bych dělat cokoliv jiného než tohle. Můj život by neměl být možný, ale to, co lovím a mě loví, je to, co mě drží při životě. Jakmile jsme začali chápat technologii predátorů, začali jsme ji používat. Boj s predátorskou ženou se zvrtnul a já byl kriticky zraněn. Když jsem umíral, souhlasil jsem s experimentem. Použití jejich lékařské technologie bylo zpočátku bolestivé, ale zabralo to. Fungovalo to tak dobře, že buňky v mém těle přestaly stárnout. Blížím se k 80, ale cítím se jako muž, který bojuje ve svých 40 letech. Není to jediný experiment, jehož jsem byl součástí. Teď jsem smrtonosnější, než jsem byl ve Valverde. OWLF bylo obnoveno. Je větší než kdykoliv předtím. Zachránili jsme Seana Keyese ze Stargazeru. Jeho otcem byl Peter Keyes. Dalo by se říct, že to byl velice drahý známý. Jeho syn je nadaný vědec. Bojím se budoucnosti. Země zaznamenává nebývalý nárůst vedra a válek. Jak se mění podnebí a teploty stoupají, stále více zemí se stává lovištěm. Zabili jsme jich mnoho z jejich druhů, ale posílají další a další. Počet událostí, kterých jsme byli svědky, se za 10 let 3krát zvýšilo. Udělali jsme na ně dojem, ale ne takový, v jaký jsem doufal. Chtěli jsme jim ukázat, že nejsme kořist a odradit je od toho, aby posílali do našeho světa další lovce. Poslali jsme varování, ale berou to jako výzvu. Obávám se, že jsme věci zhoršili. Pokud si predátoři někdy uvědomí, že jsme příliš odvážní, nepochybuji o tom, že by mohli spálit zemi a celé lidstvo s ní. Moje jediná naděje je, že zatímco oni ztrácejí čas sportem, můžeme společně povstat a postavit se jim jako sjednocený druh. Do té doby nepolevujeme, lovíme a máme oči na stopkách.